Dámy a pánové, teď se vás vítám u této holovky jménem Echo, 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 SOS, Echo S. Tak jdeme na to, hint. Dobrá, teď se toto. Dobře, P je pausa, Eckem interagujeme s věsmi a F je baterka. Tak jdeme a osobete to zde. Nemám ponětí, prostě tu chodíme baráku a prostě to je jedna z těch sitových holovek. Nejspíš se tu nahodě generuje mapa a chodí tu po nás něco. Nemám ponětí, prostě jsem to jen stáhu. Tak jdeme a je to na Unreal Engineu. Většinou jsou hry jako na Unity nebo Unrealu, co to sakra bylo. Nevím, co to bylo, dáme počkat kleset. Ve této zem nejde ani kleset, ani skákat. To je smutné. Dámy a pánové, tady je obraz svícky. Jako nevím, toto jako budu chodit nekonesíma chodbama níz a níz do toho parkat. Tu bude nějaký zamskel nebo... postaha tak zve a co to je za zvuky lidi? Není to je divné ty zvuky a zve to stasně. Kdy to sakra je? Tak jdeme do vás. To jde otevřít? Tak nejde. Já zase mám pocit, že haju svoji hru nebo jdu a musím furt duzet shift, nebo když neduzím shift, jdu pomalu a i shiftem jdu pořád dost pomalu. To jako je nějaký trend. Tady ty noviny jsou velmi zajímavé. Tady ty levitují dokonce, nebyly tam dveře, třeba interact, phone, já jsem za, třeba co? Kris od kancela, cože? Obstuje furt Ecko. A jaká kancela jako tohle? Jaký Kris do kanceláře nebo co? To je asi. Tak co tu dáme a panuje opět divné noviny. Pak tady nástěn, co se stalo? To zamůzl, nebo jsem z macku loading, na té síni byla... To sakra je, vete to ze zavěsy. Dobře, dáme toto. Analýza. Analýza. Je to Unreal, jestli je to jako Unity. Co jsem to... To je nějaká miniha, nebo co to sakra je? A prostě to zaseká, vtf. Collect full object. Pozmi Unreal Engine food seká. To je. Dámy a pánové, tahá ona prostě zase seka tahá. Já si vysvětlení. Je to opravdu miniha, dámy a pánové. Dámy a pánové, jestli to seka, tak se omlouvám. Můj počítač je jaksi z hry, kterou jsem zkusil na tase, tak je z ní trošku odjebaný. Piso! Dámy a pánové, tak teď jsem se trochu vyděsil, ty vole. Pod ty seky jako... Jako sekama, jako toho moc nenadělám, lidi. Dámy a pánové, doufejme, že seka pouze tato minihla. Půjdeme dál asi. Zajímavé, ta miniha sekala. Takže jak se zdá, tak za ty seky asi nemůže můj posítat. Tak jdeme dál. To byla ta divná bytost z té minihy, ne? Já dám trochu nahaz zvuky sobě i vám sede, teda lidi. Tak jdeme duchové wifiny. To mám zase najít klísek nebo so jako bako. Jako so. Jako, mám se bát, nebo já nevím lidi, jako mám se bát. Dámy a pánové, tato hra, ona jak hlada seka ve chvíli, kdy tu jsou nějaké zvuky, bytosti a tak, a jsou to sakra.
Dobře, dámy a pánové, tohle je jako celku zajímavá. Sede v její optimalizace, která je tak jako na úrovni mé hybých řeků. Cesto se dostaneme zřejmě. Tady prostě někdo zelená bytek a zanechává po něm buď to jako bordelos nebo prostě papírky. Tady nějaký fón. Co je, kdo volá? Jaký pan Kalvin? Já jsem pan Kalvin. Dámy a pane, poznám tak busí sudíčko po Krista. Co se děje? Asi jsem dostal infarkt. Tak jdeme dál. Tady... To dobře. Tady zmizel nábytek, takže už můžeme jít dál. To se mi taky stává, že když se sebou mám nějakou sevutou síň nebo stůl, tak mi to jaksi se z toho nemůžu pojít. Jestli si Kriste. A to jsme nějakých, my jsme 80 k 90, ne? Tady je zase další miniha, ne, to je ta samá. A co jako mám dělat? Jako mám hát tu minihu, nebo mám jít spát, nebo... Dobře, zdá se, že tu něco zele i dveře. Sakra, kam mám jít zpátky ke tomu fónu, nebo tam něco mám udělat, nebo jsou lidi postojení aspoň nějaká sypka. Jak to ten sověk dokázal jak to ten sověk dokázal, já to nechápu. To doslova stasí jako dát jako jinou textu na stěnu. Jako nechápu, jako se ten člověk jako... Dobrá, dámy a pánové, teď asi mám jít do té zalagované minihy. Teď půjdeme do zalagované minihly, ve které je minus 8000 FP lukusů. Teda FPS. Co mám robit? Mám se tu zavřít. Jako lidi, jako já asi vlastně mám jako jít do té minihy, nebo já... Já jako nevím. Jako co jiného. A doopravdy jsem do ní měl... dobře, to už nebude miniha, to jsem někde base, nebo... Teď se jako asi dívám na televizi, jako na jakou kazetu, nebo něco tam. Lidi jako, nevím. Teď zamku té dveře, nic nevidím, to jsem zase pustil moji hru. Tady to je Unity nebo Unreal, já mám problém to poznat. Nebo Unity jako a Unreal mezi těmito enginy je jako dost malá hranice. Sakra, ta fakt lidi, tu sakra kliku. Dámy a pánové, pos ve chvíli, když se ve této zé, dámy a pánové, takže ve chvíli, když se ve této zemi objeví most písela, tak ta má trošku problém jako má trošku problém nesekat. Asi ta animace na té bytosti je moc návosná, nebo nevím. A ta jak si tu je selno. Já bych tu ukončil toto video. Pokud vás to zajímá, tak si to můžete vyzkoušet, nebo se můžete podívat na někoho, kdo u toho ví se jestli jak opise, nebo nevím, někdo koho pavě pobodali. Nebo můžete dát 10 lajků, teda si lajky. A možná bude pokasování. Mám 100 objevů, teď bych chtěl 10 lajků, prosím. Protože já tu zebám o... Já tu za chvilku budu sebat jak onda v kous. Toto je quest, toto videa, protože už jsme u totální věci a mluvím jak robot, takže s Bohem.